Jejich začátky nebyly snadné. Lidé nám říkali bratři ze železa. Zvedá hromadu harampání do vzduchu, aby měl na paších hrboli. Nic z něj nebude. Přesto prosadili kulturistiku. Chci mít časopis pro ty, kteří budou jíst svá těla. Časopis o svale. Kdo o tom bude číst? Jednoho dne všichni. Jako nový životní styl. Oslovíme všechny kulturisty, ať se připojí k budování největší a nejuznávanější soutěže v historii. Takže jak se ta soutěž bude jmenovat? Film inspirovaný skutečnými událostmi. Udělali jsme z tréninku vědu. Nezačali jsme s tím, abychom změnili svět. Ku podivu, přesně to jsme dokázali. Mistr Olympia, příběh bratrů Wajderových. V úterý ve 20:15 na JOJ Cinema.